Takže teďka bych rád zaspíval písničku, ke které pozvu sem Zuzku Teplíkovou a Laďu Lekavého, violončelo. A teď je potřeba si zmínit o tom, řekněme, mém třetím příteli nebo velkém ovlivniteli a motivátorovi, který je v Kobylí znám jako učitel, malíř, sochař. A je to člověk, se kterým jsem strávil spoustu let ve velice plodných, byť emotivních diskuzích, opravdu až filozofického rázu, světonázorového třeba, ale zejména přínosné debaty byly a disputace o nějakém umění, malířství a tak dál, ve které sám on je vlastně, je to prostě profik a vysokoškolský učitel a mimo jiné dvorní textař kapely Tendence Vokál v jistém období. Chtěl bych vám zahrát písničku, která vznikla u něj ve sklepě před mnoha a mnoha lety, opravdu to bylo možná začátkem 70. A mám tady už své spoluhráče. Budím se pod prázdným rámem.
nechat nás snad, že byste chtěla zanechat svědectví těla. Zaplatím a tímto faktem poseďte mi, slečno aktem, poseďte mi, slečno aktem. Absolutní finále, že už se sem stěhuje.